snídaní. Zítra dojede děda, ne? Já zítra můžem to mít na snídaní. Pět se den to hlízí. Já. Ne, tak jste jenom tabák, že? Tabák. Voda obyčejná. To zase chtěl taky ne, to je sodovka. Proč já tam tomu? Obyčejná, ale to je voda nebo sodovka? Sodovka. Sodovka. Chyba na to je voda. Sodovka. Sodovka. Chyba na to je voda. Mně takhle vypadá sodovka. A aj voda. Všechny jsou takový. Pačnek je víc než vole marmelády, dobrý, ne? Jo, ok. No jo, ok. Au. Mazec. Já. Já jsem koupil dvě marmelády. Au, au. Co voní, jo? Jo? Voní, jo. A. Nevím, jak voní, jo. To je moje obdivá. Budu hledat na ten cukr. Cukr je tady. Ne, to já si nevím, že? Hlavně nesmíš mi nervy. Nebo nesmíš na sebe tolik znát, protože to... Ale co by mě zajímalo, co ti ta hofírková strana napsala. Ty to nesmazala. Tak to smazala on. No jaký smazat Eva, že jo? Ale to asi nebude nic příklad. No tak určitě ne. Jasně. Co? Já už mám šapátko od svého kola. A nejsi už jenom lidovat, že nemohli jít? Koukej. Ani ne. Koukej. To se dělá. Koukej, strejde. Máš neřádně, že nemůže jít? Ani ne. Neměl bych grindy? Kdy se za ně staví bouši nebo co? Na ty dva si dávej bacha, nebo kdyby si jel něco blbýho a ty už potom... Nebudeš mi dát cestou ven jít. A co tak najednou, že bouše ti všechno platí, tepka, plyn a všechno, tak co se děje? Ten, který si nechává pro kačku vrtat v koleno. No, teď tě to zaplatil celý, předevčírem taky. Tak pokud s váma jezdí, tak to určitě. To by ti měl platit, pokud si s mámou jezdí. Vem si to. To je logicky jasné. Kdyby s máma nejezdil, tak je to o ničem jiným. Jo, určitě. On nemá totiž absolutně žádnou sílu. Do pokoje! Můžu se tě takhle mezi náma holkama zeptat, co jíš? Nic. Moc ne. Aha. Víš, co mi napadlo? To ale. Hej, Zuzi. Ano. Víš, co mi napadlo, když jsem jel odsud? Ne. No. Protože jsem už viděl, že se mu nepojede. Kdyby to s ním skončilo, že by to napálili spolu. Ale jak jsem ti říkal, dobrý je to, aby se ten mobil ještě nechal, aby ta Zuzana ji mohla získat na svou stranu. Protože pokud my budeme vědět zaprvé, co má v plánu, dneska se třeba dozvěděla, že tam je Martin u nich a budeme takhle zvědět. Akorát mi teda překvapilo to stěhování. No to... O jakým o stěhování ona mluvila, to mě nějak není ještě doteď jasný. Kdo by ji stěhoval? To je zvláštní jako. Stěhování do Brna tam je napsané. Ale v jakým smyslu? On si tak dvě žličky ještě to lí a... Panna, ne? Kdyby se k ní někdo stěhoval? Já nevím. Fakt jo? Co? Známe?
To je velká blbost, ale dost velká počítač. Stěhování do Brna tam je napsané. A má to vlastně profilu jako dnes. No. A potom tam má ještě fotky, jako jak byly na tom, na v cukrárně s mamou. A vypadá příšerné ta jejich mama. Hrozně. Uj. Ta jejich mama taky končí. Jako každopádně, musíme přijít na to, že to máte výročí, musíme přijít na to, co provedeme. To právě na to výročí? Mně to právě napadlo, to byl můj nápad. 28. No však já vím, já jsem projížděla její fotky, říkám, ma, tak to je dobrý vědět. A ty máš řečku, ne? Já mám tady, ne? A jo. On v polivku. Já musím si najít třetí židli. On v polivku určitě fanouš. On řekl dneska polivka králičí, vole. Pro králíky polivka, vole, blbec. Já jsem mi řekl za začátku pro hlodavce. No tak dobře, pro hlodavce. Takže telefon tady necháš? No ale děti, ale dětem chutnalo, takže... No tady to na nabíječku, tady to, to. Polivka pro hlodavce. To plně víš, tam je. Ti dám pro hlodavce, vole, polivka, vole. Víš, co dobrý, vole. Ještě. Závislost má vyvážit. Tak hoří mi. Dneska je příjemně, že? Dneska, jak je to otevřený všude, tak tam taky do kořen. Jsme okradali deku, ne? Všiml jsi, jaká je už bílá, už není žlutá. Jako? Zakouřená, vole, bílá. A ty mě si takovou barvu neměla, ona měla takovou. Když budeš jít, tak můžeš dostat polivce rohlík. Jo, to asi jo. Dáme rohlík tomu. To bude lepší. Mám čerstvý rohlíky, tak můžeš dostaneš polivce rohlík. Kurva, přece se ti tady nebudu vykrmovat. Jo, prdele, Fran, to neser mě, nebo já to fakt rozbiju. Ty moc dobře víš, že máš u mě vroubek. A velký. A ještě tady tohle, ty vole. Tak proč by doma vařil, že? No. Že tam sám. Dobrý, ale na jezdce musí, aspoň něco kdyby si dal. Hele. Já jsem si koupil salát, sedl jsem z toho jeden rohlík a trochu salát a už jsem to nechtěl. Mě to šlo krkem, ty vole, no. No tak co? No tak ono rohlíky a salám, vole. Salát, víš, jsem si koupil. No to... Včera jsem si koupil pár v rohlíku. No taky, ty vole, nevím. Hlavně se netýlí myšlenkama, kde je, s tím je. Jako to nemá smysl. No to ne, no. Jako já vím, že se mi to říká, ale jako ono to opravdu. Nebo tě to přivede do hrobu. Kdyby, jako, ať zapomene na to. Ať zapomene na to, že... Něco takového hrozí. Ty vej. Ne. Musíš vydržet, jako my jsme se taky rádi najedli. Jako my, že zase všechno sežerete. To už se mi klepou takhle dva dny, ale... Důvod je jasný, stres. Nervama. Nervama. Ješ, já vám potom... Víš co, tak to provoď. Nedostatek. Já mu potom nachystám. Komu? Komu asi? Pikině? Nedostatek spánku. Ani mu. Deficit spánkovej. To je hlavně od jídla. Toho, no. Nevím, co to ti k tomu dále řekl. Ani se nám objevne. A říkám ti, jestli ti dva mají zase něco v plánu, že tam přijde bolšek, to nesvědčí nic dobrýho. Hmm. Oni ti něco poserou a ty nebudeš mít cestu zpátky. Ok. Že myslíš, že aj tam ty okna jsou umytý? No, jste zblázen, asi patříš porodit. Ale řekl jsem to dost jasně. Já jsem měl malo slany, tak tady je to. Magi. Chceš kolik hodit Magi? No, já dobrý. Já se to je. Aha. A to nejdražší. No. Co
To jsi řekla jasně. No, ale dobrá. Že pokud, nedej bože. Začalo? Ne. Musím pojďkat na pysa. Nechte nám za sebou na trochu najest, no. Tam nedej bože. Už by to skončilo. Tak to bude pro mě docela velká, už jako rána, už je to pro mě teď, jo, ale bude to taková rána, ty vogo, že... Ale ona by se mohla chytit na to výročí. To výročí se musí chytit. To je za pár dnů. 28. To je 28. No. Musí být ležet. Nechte ju ležet! Kurt. Něco naplánujeme a uvidíme, co to bude. A to by mohlo být. Mít prachy, víc peněz, tak řeknu člověk, jo, uděláme grilovačku, dovezeš ju sem, tady se udělá grilovačka, ugrilujeme maso. To by se snad dalo zařídit, ale... Možná. Tak to zase tak drahý není, to je pár korun. Ale mám přeměl v pánce i koupím. A ten poběr se má chvít kama? To je hodno. Ukážu. To je něco, co fakt už dorazí. Jo. Jako samozřejmě kytka taky. Je to i s rozvozem, no. Samozřejmě. Takže by se tady ty, ona a my a hotovo. A to je vlastně... To by mohlo dostat. Tady píšou k tomu... Proč vybírá jen klasické kytice? Buďte romantičnější a překvapte květinovým srdcem se sladkým překvapením, které řekne víc než 1000 slov. No. Takže tohle bych měl... A víc, oni sílijou na cenu. A na to vyjde tady to co? No to. A za to to stojí. A odvoz je v ceně. To sice jo. A kdy máš potom jistotu, že s tebou půjde semka. To je právě to. To bych nechala dovést sem. Ty počítat to na tu hodinu. A nechala dovést sem. No jasně. To by byla bomba. To je něco, Evi, to je něco pro tebe. No, ale tam dětla. Je právě problém ten, že ona nemá ke mně žádný prostě žádnou vazbu. Nebo já nevím. To je pičovina. Co keci v klece. Já nenapsala by ti, že... V tom smyslu, jako, že to takhle nechtěla, nebo jo, že ji to mrzí, vole, že skončil v tom špitále, vole, když byl chyták jenom. To by nenapsala. Nenapsala by to, kdyby se o to člověka nebála. To rozhodně ne. No co, udělal ty lovačku, ne? Nebral by za ní bouška ani ledvinu? Jenom ty, ona a tady to a hotovo. No, my, no. Máš možnost barák, nebudeš u mamí, nikdo vás nebude šmírovat, budeš mi naprosto klid. To musí klapnout. Pokud už si někoho nehledala. Protože tam mi chodí tak strašně mail, strašně zpráv na ten Facebook. To může být od zámka, od kohokoliv jiného, od spolužáků. Člověk tam měl 15 za chvíli, že tam to tam naskakovalo. Nebo se tím projektuje, no. No tak to určitě. Jak to počítám, to je. Nemůže. Ale jak si se nemůže někdo hledat hned po ukončení. No, kdyby to není nic známýho, nedal. Jo, tak jasný, takže je jiný, že? Toho bych se nebál, až někdo rohlík? Já jo. A jde ještě teda jeden, teda. Já jo, mi to padá přímek. Jenom za to sladký, těšte se.
Já vždycky tak jedni, že? Počkej, ještě na sněze nálečte. Ještě tam troška. Komu to necháme krysnice? Jo. U krysnice můžete palačinku, jenom jenom lehce po cukru. A na plastový talíř. To nevím, no. Každopádně tady toho, co si myslíš ti, že nemá žádnou vazbu, toho by se nebál. Ale nesmíš mi kolem sebe tak blbý rádce. Hudečka v tom hraje roli, hodně velkou roli od Baťka. Jo. Protože ta tady taky dává. Já nezdělám postřílky, ne. Dává hodně velký rozumy do palice. Ale já to neberu, ale... Já jsem se s ním chytnul. A říká, a proč já bych tě měl jako říkat, co my dvě si jako píšem? Hm. Jo. Ale... To já neříkám, dobře, ať má, co chce, ale... Nesmíš mít opravdu kolem sebe tak debilní rádce. No. Klucince? Ne. Já taky dvě, ne? Já měla celkem čtyři, ne? No tak to bude, tak tady dávám poslední dvě. Klucinko. A jak musíš dostat sem? Já ji pozvu. A myslíš, že se chytne, jo? Rozhodně. Pani? Chytne se. A proč by si neměla chytnout? No. Hele, to neznamená, vy ještě nejste rozvedení na to, aby si nemohl nic dát kvíročí a bojovat. To ne, no. No, tak vidíš. Tak na tom přece nic není. Až by si byli rozvedení, tak by to byl pruser, ale do té doby prostě nic není. Posledně. Chceš teda jednu? Jo. Nic není, jak se říká strašně. Víš, Zuzano, ono už je to problém u mě. Jako co se týče i dál. Jako ty vzpomínky. Ale to by bylo, prosím tě, snad pro každýho. Je kdyby Zuzana zemřela, nebo já nevím, cokoliv se stalo, já už taky nikoho nechci. No. Já to vím, že to neudělám. Že nemám zájem. Já mám prostě v srdci jednu osobu a tím to pro mě končí. Ano, přesně. Proto jsi toho dotyčního bral. Hmm. A ne, abych se s ním rozváděl. Hmm. Ale říkám... Ven si talíř, kurva. Ale říkám, má blbý posluhovače. A přisluhovače. To má. Hudečková místo, aby se tam starala o Baťka, kráva sará, tak ti bude tady vykládat takový věci. Ale s ním bych potřeboval mluvit. To musím na Vinohradech. Jo. Jen Baťa životě nebude bydlet sám. Baťek, oni jsou, oni mají barák. Oni mají taky barák. Ale on tam jezdí každý víkend. Šťavěšice. Tam. Ale ona je falešná, jak... To je... Natálo. No. Kurva, kdy už sprchne. Brně včera pršelo jak z konve. Tady nic, ani kapička. Jenom se zatáhlo a za 10 minut čup a modrá obla. Říkáme, to bude velký, že? Hm. Ono hovno. Už jsem velký, vole. Tak ty nechci znásilnit. Ani ulíbat. Už aby to bylo. A stará Opírková, že dělá scénu, to je jasný. A že v tom podporuje, to je mě taky jasný. Tak ona to podporovala furt. Vždycky. No.
A tak si myslím, že je docela dost neutrální půda na to, aby si mohl udělat grilovačku. Hm? Na oslavit to. Mezi tím přijde kurýr. Kurýra zavoláme. Já musím ale zjistit, jestli to jde, protože tam to vám psaní, že to rozváží ho po Brně. No tak a ti to doveze někam do Brna, necháme to tady. Tak to objednám, normálně tam na firmě a normálně si to vezmu. No. A vezu to sem, že jo. Přesně. Já vím, že jenom splním, my jsme na ně zapomněli. Ty mám úplně černý pyliny. Nepomně jsme koupit pyliny. Je 30 kaček, vole, ve pošlucku, vole, Hruškovi, nebo do toho. Zapomněli jsme. On tam nemají pyliny. A kde mají? U Hrušky. Hraň mi to. Grilovačku s posezením a hotovo. Jsme mohli. Co ty dělat? Ne! Já ti mluvíš s těma zkusku. A co děláš, jestli co dělám? Alebo necháme přilézt sem, já nevím. Na mě nedá. Na mě už nedá, protože... Mě tady Zuza, protože já, co jí napíšu, tak vždycky mluví úplně o něčem jiným. Takže jako tom už... Jak by mě ale, lepší by byla ale lepší by byla sobota, protože já v sobotu jedu do Bohunic. Ale to už není výročí. To už není výročí. Je to potřeba udělat na to výročí. Odpolední hodina, výročí. To se musí dělat ne jeden po výročí, to ztrácí tu váhu. Tu... Jasně. Což znamená, že nějaký to ty... To spíš udělat odpoledne, nebo spíš až na večer, jako až nebo... Odpoledne to připravit, ten už aby dojede dopoledne. Aby nebyl takovej hit. Ten už dojede ráno, nebo dopoledne už dojede, protože se bude muset přivézt maso. To a aspoň naložím. Trošku to upravit, trochu, aby to bylo taky romantičnější a všechno. No. Nějaký chlebičky udělám, se uděláme jim. Si udělají. Ne, udělám. Uděláme jim chlebíčky, uděláme i pár jednohubek, něco pro ně. No. Koupí se pečivo, koupí se nějaká ta sodovka, aby se neřeklo. Když teda nevím, jestli pro vás by nebylo lepší možná šampaňský, ale jelikož ti nemůže být moc pět, tak mu napadne kaření. Ne alko šampous. A hotovo. Prostě no, ale dát ale to, co by ona nečekala. Ale skrinky bys musel vzít, jestli máš na šampu. No, tak to budeš muset vzít, protože to tady nevedem. Aby to vypadalo. No. Bys musel dovést. No, to dovezu, to není problém, mám. Dáš jít tu kytku a hotovo. No, to můžeme zkusit, no. To nezabere, tak už nevím. Tak už nezabere nic. Tak už potom nezabere nic. Ale kurva, to by přece nečekala. Abys ty sám iniciativně něco takového spořádal. No, tak čekat to nemusí, ale tam je spíš otázka toho, protože já nepoznávám vůbec, víš, to je. Já už začnu teď. Ona už začne teďka, Zuzana, až si připravovat. Když já sleduju třeba to, tak... Mi řeknu, že ona na koupak půjde, že jo? Kam? Na koupaliště. S holkama se mnou. Utáhnu sem, řeknu, že jsi v práci. No, já jsem zase v práci, když si to tak vezmeš, akorát jinačí. Poslouchej, ale aby jsme to ujasnili. Musí to být grandiózní a musí to opravdu stát za to. Takže doufám, že máš nějakou pecku ještě. Kromě toho, že teda... Že bude mít? Nesmí se nic pohnout. To srdce bude mít. To budu mít. To bude peska. Ale musíš tady v pátek brzo být, protože aby se to v klidu stačilo. Já pro ní udělám cokoliv, ty víš co. To jsem viděl. A splácí ti to? To? Splácí ti to? Je tak. Jo, splácí, jo. Každý den?
Tak dneska ti taky musí dát peníze. Ještě, že tak aspoň. Ještě, že tak, takže to budeš mít za chvíli zaplacený. No. No tak teďka to má, ona dělá od pondělí do soboty, to jsem pochopil. No, říká, že v sobotu bude asi doma. Takže od pondělí, ale to je jedno, 5x15 to má za 3 týdny splacený. Rozhodně lepší, než kdyby to měla platit po týdnu. No tak určitě. Jako za ty peníze, co obětu za ňu, mě neselo. Tak ti to řekni. No to jsem viděl. A není ti děti jedno, kolik to je hodin. Neměla to spískat. Kdyby to neudělal, nepustil, nestalo se to. Dalo se to zvrátit. A nebo mohla naznačit ti aspoň. Dalo by se to zvrátit, no. Říkám, budeme kůt železo, dokud je říkala. Když řekl, a něco je špatně, tak... Budeme kůt železo, dokud je horký. A uvidíme. Se jaká bojím toho, proč tam psala, že se s tím nedobrná, no. Já si myslím, že to mělo být jako, že se stěhuje k mamě, protože ale to Brno tam bylo omylem daný. Protože ona se vlastně jako kdyby přestěhovala k mamě. Ale kam by ona se stěhovala, jiný, že by se přestěhovala k mamě. No oni byli v Třebíči. Ale on oni stěhovali... Tak to bych řekla z Brna. Do Třebíče. Jinam třeba jako, ne. Ale ne do Brna. Nechápu to. Každopádně musí to klapnout. Že to taky pěkně stává brzo, vole. No, tam dneska byl mail vodní už od půl šesti ráno. A u mě v 7, vole. A přitom u nás, když byla, tak spávala dlouho, ty jo. Dobře, jsem nikam nešla. Prý, občan tu má až teďka v pondělí. Všechno se dá zvrátit. Ducho ti má přijít kdy? No, v pondělí právě. No, ale to jí jako moc nepomůže, že? To přijde zatím na tu adresu, ne? No, to přijde, ale ještě otázka je, kolik přijde ten pošťák. On někdy chodí ráno, někdy až odpoledne. Ne, jde ho tam. Ne, jde ho tam, dělá se ho tam, nevím, to je sámo. Se na to bude přesto sundávat. Tak on to běžně nenamotává. Že bude spravovat řetěz. Už tak bude dost nervní. No a jak bys asi na tom kole jezdil, když se ti vysypala přeházka, tak to musí zkrátit a budeš to mít bez přeházky. Sereta Hudičková, protože co jsem včera... Ona furt mluví o těch okurkách, co jsem udělal. A já říkám, já tam mám tisíckrát vysvětlit, že jsem to neudělal. Jež! Neudělal. Udělal jsem to v afektu. No jasně. A já jsem si neuvědomil, že jsi to udělal. A co ta se do toho má to strap? Ten Batěk je taky pičo chlap, vole. Na hovno chlap, ty vole. On ví, jaký s ním byly problémy celý léta. A on místo, aby tě podržel, tak bude stát při ní. No ty máš tak, to tak vypadá, protože Batěk se nějak distancoval, protože se mě nepodepisuje. Vůbec, takže... Nevím. Zvláštní. Co bude možnosti? Buď, že ona mu chodí na profil, ona mu tam chodí, jestli mu to maže, aby on to neviděl, ale on se i sám od sebe nevozve, takže nevím. Když jsem se na to ptal, v ten den, jsme tam byli. V tom bude mít prsty tého, no. Má v tom prsty, to je vlastně, v tom má prsty. V tom bude mít prsty tého Delina. Aby nestratila kamarádku, tak všechno dělá jako... No. Ale že byli v tísni, neměli co do držky. Ale to stejný je Ledvina s tou Sabinou. To je úplně to stejný. Ledvina má ruce takhle, aby nemusel nic dělat. Tato poser, já nevím, proč je nenecháš vyhodit. Proč se opravdu netlačíš na mamu, proč netlačíš na... No, to je problém. To je problém. No. Mama je úplně šťastná, že to udělala. To na ní bylo vidět. Já jsem přišel. Oni seděli venku na schodě, cigaretku v obě, víš co, tam kouřili. Říkám, taky se společně, říkám, takže ještě jí možná poděkovala za to, že ji vypustila ven, víš.
Jenomže jako ty tam s nima žít, ale nemůžeš. No já otápu do hejzlu. Už. No jako a kam ne. Budeš? No to je právě to, že to budu muset řešit. Protože... Kam máš plánu jít? Protože pokud by se Eva k tobě vrátila, tak tam je naprosto zbytečné, aby se tam bydleli. Ne, to jako nejde. Ona musí být dál od Ledviny, ona musí být dál od Sabiny, ona musí být dál od své mami, aby byste mohli začít normální život. Hmm. Jak se říká, když už od znova, tak se všim všudy. Hmm. A ne, tam mít mamu. To já už vím, no. Tvoje mama je zl... No nic, najít pod nájem, bez realitky. Až si domluvíš schůzku, tak jít na tu prohlídku. A domluvit se s tím dotyčným, že ti to bude platit úřad jako sociálka, což tu kauci. No, aby ti vystavil předčasnou nájemní smlouvu, ale ne jako normální, ale jako předběžnou. No a s tím běž na křenku. Mm-hmm. Zažali si o jednorázovku na kauci. A jo, tak. A k tomu nepotřebuješ trvalé bydliště? Potřebuješ. Takže to musí být zase ze schválením malé majitele. A tak hledej s trvalým pobytem. S trvalým bydlištěm. A jej, teďka se nemáš doma co dělat. A ty to máš jednoduchý, vy jste dva a nemáte děcko. Hmm. Chápeš? Zatím. Hmm. Chápeš? A až se nám nastěhuješ, tak máš... už je to potom jedno, že to dítě yes, budeš. Teďka když máš možnost, jsi doma sám, já vím, že to nepříjemný. Ale tak místo toho, abys myslel na sračky, tak no. Se věnuj tady tomuhle. No, začni hledat a vy potřebujete tak 2+1, abyste měli zvlášť jeden pokoj na spaní a jeden pokoj třeba, když přijede návštěva. Mm-hmm. No, víc nepotřebuješ. Protože kdyby náhodou třeba potom přišlo to dítě, tak ať máte zajištěno už. A domluv se s ním, že bys chtěl předběžnou nájemní smlouvu. Ale poslouchej. A s tím běž na křenku a oni ti dej až na 3 nájmy. A když by nevyšlo to, tak si zažádej ty o 1+KK. Si nenajdi pod nájem. A jo, tam vypadneš, protože se má tam moc nebudeš, protože díky ním spíš... Jedna kaká je na hovno, to už 1+1. Nebo 1+1, protože ty s nima být nebudeš. Ale proč? Ale kdyby třeba potom aj viděla ta Eva, že jako už třeba má předběžnou nájemní smlouvu na nějaké hezké byt. Tak to je další plus pro něj, že se o to zajímá. No kamaráde, zesral jsi to teda takovým stylem, že... Ale chápeš, zase... to zase bude pro tebe do plusu. Ale kdybych ti to neříkal rok co rok. Kdybych ti to neříkal. Běž normálně na úřad, zažali si o jednorázovku. No to... Taky bylo dobrý hodin na mě. 3 roky nejsme v kontaktu, doživotní trest. To no víš, jo, kdybych já do kontaktu, že zažádat o jednorázovku něčeho, ty, když ona se mnou není. No a co? To nevadí, to můžeš. To můžeš, ty jsi pořádej manžel. K tomu nepotřebuješ. To je tvoje iniciativa. Ty ju podáš, ne ty ona. Ty ju podáš, ne ona. Jedno, jestli ji podá ona nebo ty. Ty jsi pořád ještě vedený jako její manžel. A tam je tam jeden podpis. A dokud ti nepřijdou papíry od soudu rozvodovýho, no a což teda nepřijdou tak rychle. S tím majitelem... Počítej, že budete manžele tak tímto tempem tak 2 roky. Ale domluv se s tím majitelem, že bys to, aby to nedávali tobě, aby to bylo prostě všechno čistý a i pro toho majitela, aby byl chráněný, tak aby ti dal účet a aby že ta sociálka to pošle jemu na účet. Jasně, takhle dělají pak to s ním, tak jim to posílají přímo. Jo, že to prostě, že to opravdu není žádný kec. A když se třeba domluvíš aj s tou sockou, tak oni jsou až takový, že tomu majiteli zavolaj. Zavolaj, že... Opravdu to vyřizuješ a že mu to do třeba, já nevím, do 3 týdnů dojde. Mm-hmm. Tak jak jsme to měli my. Prostě musíš... Jo. To ale teda opravdu... Ale já si myslím, že by to bylo a další plus. A jestli to vyjde a ty to zase zesereš, tak já, jsem... už potom nevím. To už možná ne, když budu... Protože já nebudu... nebudu u tebe. Už to nebude mi kdo kurvit. Já nebudu už ne, potom k dispozici vím, že, a kopat ti do prdela. Že... Bych přišel, vonil a všechno. A hledej spíš mimo Brno. Nejlepší je vždycky mimo Brno. Hmm? To, co udělal Batěk. Nejlepší mimo Brno, protože tam... Pokud ti můžu něco poradit, přátelé neexistují. Asi tak. Hmm?
To ne. Rozhodně bych blokl bouška, rozhodně bych blokl ledvinu. Ale to bych udělala až v tom případě, až budete přestěhovaní. A prostě konec. Začít normální život. Sabinu, konec. Konec. Začít a začít žít přesně svůj to život. Potom se snaží... Protože právě přátelství neexistuje. Nebo nebude to nikdy to přátelství, to, co jsme měli my dva. To nikdy nebude. A prostě... My nejsme v přátelském vztahu, ale já jsem ten, který tě zase podporuje a zase tě bude tát z průšvihu. A to je to, co oni nedokáží. Oni ti akorát do toho průšvihu navezou. Jak jsem slyšel to, co máte včera v plánu, tak jsem myslel, že mě normálně čerti sežerou. Ale kdo jsem otevřel tu hubu? Ledvina opět. Na něj. Jako, jak ti říkám to, ledvina je zbrklej kretén a nevím, o co mu jde. Nevím, o co mu jde. Taky nevím, ale potom bych pracovala na tom, až se přestěhujete, tak potom jít do toho špitálu, no, to asi. Léky změnit. Jo, když nám Honzi. A všechno... Jsem nevyletěla taková potvora. A všechno to, co jde. A potom se snaží o to dítě. A upoutat na to. Přesně tak, no. Ale ty musíš dělat ten první krok, že najdeš to bydlení. Jako chlap. Sice s pomocí sociálky, ale to nikoho nezajímá, to je úplně jedno. My jsme se taky poprvé postavili na nohy až díky sociálce. Ale je to tak. Vypadli jsme od mami. Teďka jsme vypadli z Brna a je nám líp. A věř tomu, že jak si zvykneš na dědině, ono ti to chvíli potrvá, ale jakmile si zvykneš... Už nebo ještě vidět Brno. Už tě Brno ani lákat nebude, ani to Brno neláká. My přijdeme do Brna, my jsme jak debili, protože mezi těma lidmama to vraždíš. Tady nemáš co tady spojit, když náhodou auto vyfusne nebo cokoliv. A jedeš. A nikoho nepotřebuješ. Přesně to. Ale chápeš to, a když nemáš auto, ujede ti autobus, tak ty 2 kilometry vždycky do toho autobusu. Každý teď si v mladých utíká na jedinu, aby měl klid. A jsou stále při tom, že Facebook je největší takový. Tudy? Je. Veškeré sociální tudy sítě. Tudy? Já když ho nemusím, jo, tak ho nemám. Co to je? No, taky nějaká. To nechá jsem co? Tak ho mám vlastně zaplať, já bych ho nezapínal ten pes, ale já ho mám zaplať teďka vlastně kvůli Evě. A můžeš to už sundat, to je jako spam. Jinak když jí chce něco, tak mě zavolá nebo napíše. Jako já jsem v životě nepotřeboval Facebook. Vždycky jsem mi to vyřešil. A ten ho má zase, když ho nemám zaplet já, tak ho mám vlastně kvůli mýmu fotrovi, že? Jo. Ale taky bych ho neradil. To na slunce, že? Bude to tady mít středo mokrý. A dá to někdy ty jednorázový brigády, když potřebuješ nebo něco. Určitě to dělej. Takže já to mám kvůli tomu, já si s nikým nepíšu. Já s nikým nepíšu, občas odpovím mamě, když si vzpomene, ale jinak já si s nikým nepíšu. Já to nemám za potřeby. Ne, na co? Na co? Kurví to akorát životy. Kurví to, a hlavně to kurví vztahy, kamaráde. Takže tam je tajné konverzace, tyjo. Že? Tajné konverzace tam ještě mají, ty udělaný prostě. No jistě. Nej hovno. Jenomže, a když to ten člověk smaže, tak je to dohledatelný po dobu 3 let. Takže, ať si smaže, napíše cokoliv, ten, kdo by požádal právníka, aby do toho, tak stejně ti vyjde úplně všechno, co jsi s tím vypsala. Když to ty dáš na Facebook, tak je mají, tak je vlastně, oni jsou tím vlastně, díváš. To je jedno, to je korektní šitel rodin a manželství a... A vztahu jako... To v 90. letech nebyl. A tolik životů kvůli tomu je mrtvej. No právě, ty vole. On si dal si tu palačinku ještě teda jednu. Nechce, ti tam nechce. Ne? Tati by nám přebyl. No a co? Se je to pět taky ještě, ale tak já nevím, co máme. Že by se ten manažák zavřeli. Toto je, jedno je moje, 2 jsou mamky a to je taky mamky. Jo, víš, jsem se dívala a platil a měl z kartu. Ona to udělala, ta známá pokladní sama. Já říkám, nemám, zapomněl, pre, ale já mám. Já říkám, to je dobře, protože já jsem na to spověděl. Tak si dej nohy. Tak si dej nohy křížem a ty mi to pít nebudeš. Já si udělám a nemám z toho ani hovno. Tam nic je voda. No. To by taky. Ne, ne. No, to by taky ten. Ne. Mě neteče voda, mě teče šťáva z manažáku.
Zavřite tu ledničku, ty vole, ta už jak je, tak napůl jede. Musíš vydržet. Ty vole, zabiju vás. Já... Oskárku a už nevím. Jedné věci si napravdu, já bych tě kopal do prdele, kdyby potom, kdyby jsme byli zalepřili. Protože bych tě kopal do prdele a řekl bych ti, co děláš. Ale... To je právě to, že se to všechno pokurvilo a nestalo by se to, víš? Jo, to je nestalo, protože já bych tě opravdu kopal. Ale ty reflekty drží, jo? To je zázrak, vole. To je zázrak. Tak kopal do prdele, protože... Ještě ti sešil tu malou díru. Můžeš si vybrat, kterou chceš, vole. Já jsem si to nechal do obačela. Nevíš, že takový cpal díry, ale... Tu šálu schovat a zacpal. To zase celý zasraný byla ta linka. Zacpal, ale bohužel. Nedá se svítit. A mě už to musíš pokurvit, no. Říkám, tyka stejně doma nemáš co myslet, aby ses fakt sral tady s tímhle, tak to je to tvoje poslední možnost. To je, no. To je to. Ahoj! A pokud to tak už fakt nesmíš nic pokurvit. Ne, to vůbec nesmíš. To říkal za i minule. To jsem říkal i minule, já to vím, ale teď, co jsem si byl... Naivně, naivně s tím manželstvím, víš, blbec. Snědla palačinku. Ono manželství všechno nezachrání. Nikam vysíláš? Nevím, snažím se, jestli náhodou Eva náhodou se nepíše se zámkem. I když já bych nebyl proti tomu zásahu k tomu zámkovi, kdybych měl ale jistotu toho, že ona s ním chodí. Ale ona... Ale vy jste neměli za, ani... Za čas barák? Ano. Ale vy jste neměli ani jeden jistotu s tím, že ona s ním chodí. A to je příjemné. No tak by ušukal Sabinu, no a tak co? Ale stejně Sabina by mu dala taky tak. Sabina je ten typ, že by mu dala. Jo. 100%. Tak kdybych řekl a já ohni se vojedu tě ze zadu, tak to udělá. Ona je takovej demen. Jenomže teda promiň, ale... Nevím, kde Zeřanek nechal oči. No dobře, no. Ale vrána k vráně se dá. Ten je jenom z vychcanosti. Ledvina jenom spolíhá na to... A víš, co ještě chtěla matka udělat? Ne. Moje slavná maminka. Ty si myslela tak naivně, že když já ani už nemám doma, takže půjdu s ňou. Kam? No z toho od ledviny. A je blbá, když to za prvé neumí pořádně mluvit, za druhé to posere všechno to, co může. A řekni mi, ty bys něco tak ošklivýho mohl šukat. No. Co, řekni mě, co je na ní pěknýho, že má nějaký prsa? No fuj. Ani kolo bych si o ní neopřel. Ledvina se taky musí asi zavírat oči a vole přesovat si něco. Ledvinovi je jedno, co šuká, hlavně, že to šuká. Věř tomu. Tak. No jistě. To je vždycky říká, jsem spokojenej, tyhle. No a ona mu ho přeblapne. Onu ošuká. Na všechny polohy, na které si vybere. Když bude chtít, tak je to strčí do prdele a má klid. Ledvina se vyžívá v análu, to každej ví. No ne? No tak co? A není homosexuál. Ale vyžívá se v análu. Já ty fu, ale tak mi se tak ošklivýho šukat. A nevím. To by je zabilo, ne? A ještě to řekla přede mnou úplně. A ona to řekla na ňu, jako takhle, prej. No. Tak už nemáš, Evu, tak... Sami říkali, že jsi pěkné, no, to... A říkali, že jsi
říkám, a ty jako si myslíš, že já jako, když tady nemám Evu, že já půjdu jako s ňou, nebo jako co na mě chceš? Já si myslím, že by to Sabina stejně udělala kvůli sebe. Asi, protože ona moc nevěděla, dobře věděla, že se mnou by se měla tisíckrát líbě s ním. Že do sexu neměli, do sexu by tě nenutila do ničeho. My jsme nikdy neměli takovou krizi, jako to, že jsme neměli co do huby. Nebo to, takovou krizi jsme s Evou nikdy neměli. A co v tom je? To s Levinem ona má. Eva vždycky říká, co chce, to dostala. Kristýna!